Kdo je proti? Nikdo? Zdržel se? Zdržel se 1, 2, 3, 4, 6. Dospěli jsme do bodu diskuse, otevírám diskuzi v černé veřejnosti. Chtěl jsem při této příležitosti vám poděkovat za účast na tomto zastupitelstvu. Děkuji zastupitelstvu za uvážlivé rozhodování a ukončení jednání zastupitelstva. Diskuze volná, jste, budete si, můžete.